Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filboss, vítám vás u dalšího videa z hry Herzmann 4 z modu Kaiser Reichradux za ukrajinský stát. No a v minulé epizodě jsme teda vyhlásili nezávislost jako úplnou, nacionalizovali jsme se, no a teď přemýšlíme teda, co s náma ti Němci vlastně hodlají provést. Mně se zdá, že Němci na chvilku tady zmizeli, ne, jak tady habadějí. Já mám nový cíl a to je vytlačit tady odsad Němce. To by nám pomohlo opravdu velkolepě, kdyby se nám to povedlo. Tak uvidíme, no nevypadá to. Dobrý, to se nám nepovede, kašleme na to, nesmíme se vyčerpávat zbytečně. Nesmíme se zbytečně vyčerpávat, nemáme výhodu toho, že máme slabší stíhačky, to je trošku problémek. Ale jinak situace je stabilizovaná na frontě, ale Němci tahají teda za delší konec a nás nikdo nepodporuje. Takže scénář Ukrajina 2022 se konat nejspíš nebude, což je blbé. Tak, my teda pojedeme tohle sto. Podíváme se, co by se nám tady strašně moc hodilo teď. Division Speed, Division Organization, Division Recovery Rate. A ještě můžeme tady. To bude dobrý. Šup to tam. Tady teď nic. Tady taky nic. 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 Ano. Uděláme si aeroplány. Ale jde vidět jako, že teď se na nás moc nechytají. Pokud zvládneme obrání Držněv, což to bude základ absolutní. Dobrý, máme dalšího nepřítele. My jako Ukrajina fakt neporazíme jako Němce tady v téhle fáze hry. Ale ve dvo... No co děláš prdel? Kdo jde do mě? Nikdo asi zatím. Fuj, já už jsem se lekl. Jo, teď se začne mlátit tady. My jsme potřebovali podporu od... Ajaj. Občanská válka, tak to víme. Co nás nějak netýká. Takže v pohodě. Tak já to spustím a pojedem dál. Tady toto jako bude akorát bolet Němce hodně. Totalism, dobře, to nám moc nevadí. Mají tady podporu Rakouska a Uherska, mají podporu nikoho. A za chvíli se na nás pustí Rusko, bych se vsadil. A pak to bude veselý. To můžeme všechno nechat, počkat, možná bude mír. Nazdar bazar, Němci. Start industrialization. Jenomže, teď jsme se zbavili Němců. Vykopali jsme je pryč. A teď se budou dít věci. Teď se to začne všechno totiž dít. Tak, já vám dám. To bych taky ale mohl začít teda tentovat. Jenže tady to moc, tady z toho mám trošku strach. My tady už máme government. Old Guard vyhrává, Integrist, jo dobrý, asi jsme spokojený, tady s tím nic nebudu dělat. Start industrialization. Tady můžu dát zatím toto. A tady. Já už nemůžu dát anex, kurňa. Aha, nevím proč, ale pro ně nemůžu. Proč? Já bych chtěl. Ok.
Oni nejsou v míru nebo co? Tak asi nic nebude, asi jsme se rozhodli kamarádit. Dobrá. Já bych to bral, ale ten Kavkaz. To by byla bomba mít. Nebudeme pokračovat teda, no. A když jsme tak u toho, tak zahájíme industrializaci. Ne, počkat. Zahájíme velkou industrializaci. A jako další věc, to můžu zrušit v tom Rivne. A jako další věc, co zahájíme. Zahájíme opevnění. Zahájíme opevňování našeho území. Tady ty vyšleme do Ruska. Šupejte. Tady se zase děje věcí. Ale tady tu válku jsme teda dali hodně dobře, jako. Švýcarsko je v Reichspaktu, chudáci ti. Chudáci komouši. No, komouši samozřejmě. Tak, co tady máme? Útok na Bělorusko, se mi nezdá moc chytrý. Ale toto už by mohlo být chytřejší. Ale to jsme bojovali i proti Srbsku, i proti Řecku. Jsme počkali, jestli bych do nich šel ještě někdo jiný a pak bychom zaútočili. A co je toto? Musím zjistit, co to vlastně, co jsme vlastně napadli totiž. Vorožně, Bělgorod. Totiž vůbec není, co bychom tady tím napadli. Rostov, Stavors, Novocharsk, Novorasísk. Dáme toto. To vypadá nadějně. To by ani nemusela být moc velká válka. To by bylo hodně dobrý. Demobilizovat ekonomiku. Chelm. To je toto, že? Chelm, jo. Si myslím, že by nás nakopli do prdele Němci. Tak dáme tady to. A demobilizujeme tu naši ekonomiku. Bomba. A měli bychom začít vylepšovat i tady ty věci, ale to až časem. Budeme pokračovat v pěchotě. Tady snížíme dovoz a jsme dobrý. Infantry expert, rozhodně ano. Zjistit, který to je. Tady ten a půjdeme takhle, uděláme útok tady s tím. Bělgorod, no tak to ne zatím. Krim je furt náš. Zastane se jich někdo? To je taky důležitý. Ne, nezastane. Dobrý. Tak to najdeme. Jestli to tady vůbec někde je. Se vsadím, že to zase bude rozbitý, či co? No samozřejmě, že to tady nikde není. Tak počkej, takže válka nebude, jako jo? No evidentně ne. Já to chci. Jo, my se tady můžeme s ním unifikovat mírově. Tak to bychom mohli udělat. Dávajte. Vás napadnu tady tak, já spotřebuju to. Já to území nutně potřebuju totiž.
Tady to necháme bejt. A budeme dát dokupy naši politiku asi. Dáme dokupy naši politiku. Výstavu bychom taky mohli dát dokupy, ale to máme daleko zatím. Tady to můžeme nechat. Trošku vymobilizujeme, ať už to není takový jako nakvap s tím Německem potom. Jdeme vždycky kopat do toho, který se bude zdát nejslabší. Tot. Situace je jasná. Situace je teď úplně jasná, co musíme udělat. Žin. Doběhneme. Kurňa. Co jste to napadli? Opičáci. Jo, dobrý. Tyvo, oni se tady budou ty mlátí Číny mezi sebou. Ale když jsme dobili tady tohle, to by byla věc. A to už by tady ale mohlo být, ne? Někde. Hele, ale jo, už to tady je výborně. Naval. Tak dáváš, nebo co? Jo, až za chvilku budeš dávat. A, dali zadarmo. Bomba. Tak, se museli stáhnout. Bombička, úplně nádhera. A tím nám asi končí veškerý tady útoky. Kaj mohl ještě jednou jim pomoct. A tím bych se mohl vzít tady to a to už dělat nebudeme asi. Bylo zbytečné vysilování se. Náš cíl je teď tady. Tak, hezky jsme tady získali územíčko. To se nám hodí extrémně, abych mohl zapnout zvuk. Já na to jsem tam zapomínám, nebo jsem tam často. Tady ta válka bude hodně jednoduchá. Budeme se dál soustředit na sjednocení. Federalizujeme to. Se nám hodně hodilo. Toto je co za eventy konkrétně? Jsem trošku zmatený. Tady máme nějaké další eventy. Nevím, co to je za eventy normálně. Jo, integrate. Už je to jako integrovaný, nebo jako... Není, co kecáte? Možná se to bude chvilku dělat, to mě nenapadlo. Je, já tady mám, já tady hovno dělám. 1937, tak dáme motory. Dáme přídavný nádrže. Kulomety a kanóny. Integrujeme všechno. A nevypadá to moc integrovaně. To jsem něco dal, nevím co. Tak super. Proč ne? Tak. Co uděláme? Nás nemají rádi, evidentně komouši. Mě teda taky ne, ale mohli bychom mít větší oblibě. Ekonomiku bychom mohli pozvednout, to je good nápad. Já mám teď velký strach z Rusů, jako. Ti už se na nás brousí o zuby, jsou úplně jasní.
proto musíme rychle zničit tady to a obsadit i tady tu část, aby jsme měli průmyslové schopnosti. Ne, furt to není naše. Ani toto a ani toto. Tak nevím, kdy proběhne ta integrace. Teď zajímá, co udělá tady toto, ale... Počkej, máme alianci s něma? To zatím nebude anexe, protože já si předtím vyřeším tam ty... Si tady asi můžu nechat, to mě tady nějak neobtěžuje. Jak to vypadá tady s výstavbou? Hej, ale ty ve ten manpower. Bomba strike. Super. Mám strach z těch Rusů. A jdem do nich. Hodíme rychlej útok. Neměli by mít ani náhodou dostatečně jednotek. Totiž jako. Takže pro nás by to mělo být hodně jednoduché. OK. To pro nás bylo hodně jednoduché. Tak jdeme se podívat, jestli tady bude otázka, co s ním máme dělat, nebo to bude v pohodě jako. Jo, integrace akorát. To zintegrujeme. A... Tady hodíme tohle. Nevím, jestli to bude přes válku, nebo přes co se to bude tento. A továrny, výborný. Zbraní už vyrábíme dost, dáme to do dělostřelectva. A do support equipmentu a do aut. Jo, tady začneme makat ještě tady na těchto věcech. A ještě si dáme tady pancíře. A budeme dobrý. A budu spokojený. Ty už prohrávají. Ale jako já jsem na tom vydělal, takže já jsem spokojený. To ať si tady dělají, co chtějí. A jsme doma. Ty já tu Ukrajinu jedu jak svině, jenže... Zásadní bude ten Reichspakt a ještě Rusko. Už vymýšlí, jo. Mám pocit, že zautočili totiž sem. Ty vál, my jsme dostali teď jedno tak jak svině. To je rovnou naše? Tak ty jsme na tom ale vydělali. Tady na tom jsme fakt hodně vydělali. Budeme pokračovat v naší ekonomice. Jo, to jsou tady ti. A dostali jsme tady tyhle ty jednotky, ty pro nás budou taky hodně důležitý. Se musím podívat. Kde jsou, vole? Toto, co jde za občáky? Aha, aha. Ihy. Tady ty se zatím necháme. Co kdybych je všechny hodil tady na tu úroveň, to nemůžu, to je škoda. No a tady ty zrušíme a postavíme si jiný. Místo nich. Postavíme si... Jsou oni? Jo. Já jim taky hodím šipečku nahoru, ať si je poznám. Udělám takovou menší mobilizaci, 24 divizí si pořídíme. Rus už klepe na dveře jako. Až bude klepat Rus, tak by mohl hned zápětí klepat i Němec. Co tu máme? Tak, přejmenovali jsme, v pořádku. A hele, tak ti mají občanskou válku. Tady přejmenujeme všechno, bych to tak viděl. Já udělám asi tohle. Tak jak vidím, to nám dá nějaký určitý výhody.
Tak jdem na to. Jdem stavět. A hele. Co se stalo? Wales získal nezávislost, je to tak? No jak dlouho, to je pravá otázka, no jako. Rusové se tady ten, ty se to nebojí, ti Rusáci, ty vole. Lezou kde můžou teď. Zase na druhou stranu já jsem taky docela postavil proti ním jako celkem solidní stát. Oproti jako Rusku je to furt mrňavý. Washington padl. Ale už to není úplně k zahození. Co si budeme, už se to docela dá. Jako bránitelný to není. S aktuálním počtem divizí. Trošku problémky, co spraví. Budeme nadále makat. A nadále budeme řešit tady tyhle ty věci. Dobrý, nic nového zatím. Já mám strašit, že ti Rusové přijdou dřív, než na to budeme připraveni totiž. To by jim bylo podobný. Hej, tyhle, ti se teď řežou všude úplně. Hej, tyhle, ta Němci to zvládli normálně. Němcům se nerozpadla a mi teda Afrika. Hustý. To je taky teď? Dojď? Jo, je. Hustý, hustý. Tady tato válka bude ještě 100 letá, jako. Kdybych byl šmej, tak napadnu Rumuny. Jenže já už čekám, že ti Rusové se tady na mě chystají. Tady cítím úplně od nich. Tady brzo bodnou nůž dozad, sakra. Tak, tak. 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 Tady se taky třískají, to ať si užijou. Ne, otázka, jestli jako si uvědomujou Rusové, že by z toho pro ně byla docela bolestivá válka, protože já vás chvilku mobilizuji 24 divizí. Oni mají teda teď tak 150, 160. Ale zase na druhou stranu u mě stojí opevnění, aspoň částečně. U nich stojí hovno. Doufejme. Hodíme toto, proč ne? To se to nelíbí. Peasantům se to vůbec nelíbí, naše chování k jejich půdě. Nebojte, už to za chvilku bude ukončený tady to. Co pak se děje? Stabilitu by mi to hodilo dolů, to si nemůžu dovolit. Hodíme toto. A tady pojedeme taktéž dál. Otázka, co je tady pro nás lepší. Rapid industrialization plán nebo balancovaný industrializovaný plán. To je těžko říct taková věc. Dáme rapid industrialization plán. Doufám, že to nedopadne jak velký skok v Číně. Pár milionů mrtvých nepotřebuje na té Ukrajině, nás tu zase není tolik jak Číňanů. Ale už to docela frčí tím pádem. Pojďme to do letadel. Ajaj. A je to tady. Tady rychle potentujem. Neudělal jsem náhodou pičovinu. Radši se neptám.
Bych to dal tady dokončil, ty vado. Počkej. Alkohol je ďábelský drink, jo. Takže nazdar, prohibice. Prohibice a vidím imobilizace. Ale mobilizaci cením teda o dost víc. Ale jo. Tady to si tam hodíme, tomu věřím. Tak, co si vyberu? Dáme monopol. Tak, nový letadlo ještě nebude, dáme teda ještě bombardéry, připravíme. Zásadní podpora naší armády teď přichází. Tady by to chtělo vylepšit. Aspoň takhle to. Šup. Tady hodíme další věc. Já mám trošku strach, že z toho bude válka, ty vole. Ale se tady na to dívám, jak se tady chová totiž. Jim se to moc nelíbí. Těm našim farmářům, co tady děláme. To je taky ústý. Sundáme stabilitu. Industrial score. A valíme dál. To je těžký sakryš. Tady to dáme. Nazdar bazar. Tak, chlebový monopol a valíme dál. Já, my tady toho máme strašně moc těch věcí na dělání. A co jsme ještě nezačali dělat tady tohle, jen tak mimochodem. Jen tak mimochodem. A teď se soustředím hodně tady na to. Přemýšlím, jestli se nesoustředí trošku tady na tohle, to. Ne, první dokončíme tady to. The Fail of Madrid. Ústy. Znamená to, že letadla jsou complete? Výborně. Dáme zbraně. A nebudeme používat tanky, budeme používat mechanizované stroje. Aha, na ty ještě, tak ty ještě nebudeme používat, dobře. Škoda. Jak jsme na tom s výzbrojí? Blbě. Dobře, Španělsko anektováno. Co se dá hold dělat? Asi nic. Tak, já ti prezenti dělají bordel, to je hrozný. Armádně to zase potlačíme.
Naštěstí tady už to pomaličku chýlí ke konci ty reformy, takže... Ono už to bude lepší. Teď jsem se tak, že na mě útočí Rusko, ta lajka byla podobná. Na to zatím nejsme připraveni teď. Tady prvé reformuju. Ty vole, já tady přemístuju celou zemi, mám takový pocit, jakože tady rozhazuju. Výborný. A jdem dále. Nahoru to je hodně dobrý, jako. Výborně, dvojkový letiště, taky extrémní výhoda pro nás. Co máme tu? Je, nějaké vylepšení na letadla, proč ne? Brazil joinuje Reichspakt, tak to hustý. Já jsem zvědavý, jak potom dopadne tady ten konflikt, kterýho my se teda budeme žhavě účastnit. Tím, že napadneme tady Bělorusko a Polsko. Jen tak mimochodem, jak to vypadá ten Reichspakt? Jo, nejsou s těma, ale tady to tady s těma je. Že by konec války v Americe? Asi ještě ne, to by se spustila muzika. Tak, super, co vybíráme dále? Jeho, mám tady nějaké nové věci, a ty dáme ty dražší. Great. A valím, tyba, už to fakt moc není. Ale. Čechoslováci revoluce. Tak teď bych mohl napadnout tady ty. Teď by to nemuseli totiž ustát úplně Rakušani. Kdybych to věděl dřív, tak bych to udělal. Jenže já bych tady musel dělat tohle. A já bych to nejspíš i vyhrál, tu válku, to na tomto vtipný. Děláme další trošku mobilizaci. Moc těm Rusům totiž nevěřím. Chudáci Češi, ti prohrajou bez nás. Ty vole, tak... Ale, West Ukraine. Ale. Co fakt to tu nevidím? A valíme. To je možnost docela dobrá. Oj. Street shooting. Já znám school shooting, ale street to je něco nového, to je nějaká ukrajinská zábava. The fail of Prague, to bylo rychle. A jsou pryč. Tak jdem vtrhat do Haliče. Bych rovnou mohl udělat tohle z toho, Belgorod. A ne, to zatím nepotřebuji. To vím, že jako teď nebude úplně to pravé ořechové. Takže se vrátíme k industrializaci národu. A jdeme se podívat. Jaja, toto dáme teď. West Ukraine totiž musí být naše. Přesuneme tam 10 elitních jednotek. Uvidíme, jestli to bude stačit potom. Po čase. Jo, už bych měl dát to nový letadlo taky, ty vado. Počkej, máme ty bomby? Ne, nemáme, tak ještě dáme bomby. Ale nový letadlo bychom mohli dát. Heavy machine gun. Dáme dvakrát heavy machine gun. A dáme radio navigaci.
A změníme obrázek, tady to mi nevyhovuje. Tady ten si hodíme. Bomba. Do tanku moc investovat nebudem. Kolik mají oni divizí? Strunko. No evidentně jsou na tom líp jak my. Strunko. Takže to na chvilku uděláme takhle. Co? Strunko. Tak asi jo. Bomba proč? Jo, aha, já jsem pičů totiž. No to beru. Dobrý, a to se vám štěstí rychle opravit. Počínáme! Vyšleme tam 20 divizí. Jsme připraveni na obranu. Jo, dobrý jsme. Co se děje? On je někdo napadl? Kurva. Počínáme! Jsou moji tataři. Počínáme! Není čas, musíme útočit. My tisnemo ji! Šupej do hlavního města. Vždy. Ale hlavní jako, hlavní boje na sobě nesu já, tak to bude dobrý. Počínáme! Aha, to už nejsou ti. Pišli, pišli, pišli! Představe ty! Už mě jdi všechno sebrali. Tak, do čeho půjdeme teď? No, teď co musíme být, asi chci tady to. Zatím nechci, tam zase nějaký eventy. Bych teď chtěl odeventit trošku. Kde máme rok 1938? To je hustý. Jak ten čas pomalu letí. Hustý. Complete land reform, no taky budu muset spravit tady to. A dále se ještě chvilku soustředíme tady na to. Moje. Já se to zabírat strategicky. Ani hovno, vole. Moje říkám. Co hajzlové, nechcou se dát, ale budou muset časem. Tak, dobrý, jsme doma. Tak, tím jsme získali docela dost ropy. Confirm an exit. Teď přesuneme jednotky zpátky k Rusku, aspoň teda tady ty. Strunko. Vlastně i tady ty. Jsou tady lehce totiž navíc. Zásadní otázka. Provedeme integrace. A tady už to je integrovaný teda? Ne, není. Ale jako už to máme docela dobrý tu Ukrajinu. Co si budem? Si myslím, že jsme na tom hodně dobře. 330 dní, hodíme to tam. No a tady bych to ukončil, takže tak, všem děkuji za sledování, dodat každý like, odběr, komentář, no u dalšího videa, čus.